to dohodě. Tak můžeme jít na to. Můžeš se rozhlídnout a teďka nám řekni, kde zhruba seš. Sídlisko Holešovice. Tak startujeme, čas běží a my jdeme na to. Tak Miloši, tady máš mapu, tady musí pomoct. A teď je to jenom na tobě, musíš zjistit, kde seš a jak se odsud dostaneš na Spartu. Paráda. Dáme se tu na pána? A to bude asi nějaký čin. Teď něčeho tě rozumět. Aha, pojď na pána. Dobrý den. Pozor, pěkně, můžu se vás pýtať? Já bych se vás pýtať jednou věc. Kde se nachádáme? Bojnice? Aha, 8. Děkujeme pěkně. 10 zlata. Bojnice. Se dostať na Spartu. Nevedel by si nejak poradiť, akým autobusom alebo ako? No jasne. Všim, co odsud jede. Všim. V metru. V metru? No. Kobylisy. Kobylisy sa to dostať. No. A potom na Spartu tramvají. No, pôjdeme na metro a tam som počul o tom, že v Prahe je to proste všetko rozdelené na 3 časti. Je to nejaké 3 farby a ty 3 farby mají svoj obvod po Prahe a já se musím dostat teda nevím na kterou farbu, víš, tak se spýtám. Koupíme si jakou? Tu nejdražší představu, že? Tu nejdražší asi ne, Miloši. Kde budeme teda vystupovat? Já bych tam na hlavním nádraží. Na hlavním nádraží, jo? Tam to poznám trošku. A jak tam teď pojedeme na Spartu? Nevím, uvidíme. Tak jo, tak vystoupíme na hlavách. Tak a teď? Tak si k nemůžeme. Tak si k ne. Co ti řekli? Že mám jít na další zastávku, se volá muzeum. A potom přestoupíme na další metro písmeno A. No. A na Hradčanskou a jsme tam.